Ahoj děti, stranu nadepsanou 0, prázdný trojuhelník, dokončíme třetím cvičením. Tak, jaké je zadání? Prosím, přečtěte. Pokračuj v řadě a napiš. Tak tohle je něco no, nového. Pokračuj v řadě 1, dva. tady něco chybí, chybí tady číslo a tady je čtyřka. Takže, aby ta řada byla dobře, tak se musím doplnit správné číslo. Takže já počítám 1, 2 a tady chybí za dvojkou, anebo vlastně před čtyřkou, anebo mezi dvojkou a čtyřkou chybí trojka. A tu tam vy napíšete. Ale já to tady mám trošičku jinak. Já tady budu ta čísla takhle přetahovat. Takže vy to tam pište. Tak, pokračujeme na dalším. 0, něco chybí, 2, 3. Které číslo je i hned za nulou? A nebo i hned před dvojkou? A nebo mezi nulou a dvojkou? Je To jednička, takže zkontrolujeme tu řadu. 0, 1, 2, 3. Výborně. Tady v té řadě už mi nechybí jenom jedno číslo, ale dvě. Mám tady tři čtyři, takže které číslo je před trojkou? To je dvojka, takže dva, tři, čtyři a za čtyřkou je pětka. Tohle vypadá docela snadně. Co kdybyste to cvičení zkusili dokončit? Tak přerušte video a potom se sejdeme k porovnání řešení. Tak jak se vám dařilo? Tady jsou zase dvě volná místa v té řadě. Jedna, tři, tak před jedničkou je nula, nula, jedna a tady mezi jedničkou a dvojkou chybí, jedničkou a trojkou, pardon, chybí dvojka. Jedna, tři a zase místa tady. Tak jedna, to už je tady jako předtím, jedna, dvě, tři a za trojkou čtyřka. Dvě, něco, čtyři, pět, mezi dvojkou a čtyřkou, trojka, čili po dvojice následuje trojka, dvě, dva, tři, čtyři, pět. Tak a poslední, je, je, je pět, čtyři, aha, tak pozor, tady to vždycky šlo od nejmenšího po to větší, ale tady nám ta řada jde o... Největšího k menšímu, takže pozor! 5, 4, něco 2. Takže mezi čtyřkou a dvojkou chybí trojka, čili odshora dolů. 5, 4, 3, 2 a dál by bylo 1, 0. No a tady se musím teda přesvědčit, jestli to jde do kopce nebo z kopce. 3, 1, z kopce. Takže jednoduší mezi trojkou a jedničkou chybí dvojka a teďka musí mít od toho největšího. Čili co je větší? Čtyři. Čili ubíráme. Čtyři, tři, dva, jedna. Výborně. Tak a poslední. Dva, jedna. Zase jdeme z kopce, takže tady před dvojkou bude větší číslo a to je trojka a před trojkou bude ještě větší číslo a to je čtyřka. Čtyři, tři, dva, jedna. hú uh, zvládli jste ten poslední sloupeček, já jsem vám ho vůbec nevysvětloval. A jestli jo, tak gratuluju. No ale ještě řešení. No, svítíme všude zeleně. Takže jsme zvládli řady jak od nejmenšího do největšího, tak pozor i od největšího po nejmenší.